Nepotřebuji ochranu. To by bylo to. Oni to dělali, kde nemají. Sklavně mu. Má se narodila ve Můžeš držet mu. Uvědomuji si, že tady zapnej stream, kurva. Ty jsi úplně mrdla na palicu. Ach jo. Tak. Jo. Ne. Proto tam hrozný děti. Ty to nemáš. Je to nesem. To se hrozně rychle proskypovalo. Dobrý den. Zdravím. Zdravím. Dobré dopo. Právě. Dík. Jsi nudnej. Právě, že jsou tam fiti, no. Dobré. Tento. Zvláštní. Co? Tento. Dohromady. Že jo? Ne, to skoro. Tento. Ježiš, to je strašný. Tento. Vypadáš jak na fetu, Borče. Hulil jsi? Jak se probral? Dobré ráno, šipková ruženko. Dobré ráno, šipková ruženko. Jsem počítač. A elektriku? Tady. V tašce musíš někde dávat, ale bude pořádně dole. Pořádně dole. To chodí na kadeřnici. Obě. Všechny tři, co jsme tady na bytě.